Jak vznikla spolupráce mezi řemeslným pivovarem Chomout a Univerzitou Palackého? Tak ta spolupráce už je tady delší dobu, už jsme pár piv spolu vařili, je to hlavně naše nejprodávanější pivo Up Ale, ale kvůli tomu tady dneska nejsme, jsme tady kvůli jinému pivu, který jsme spolu vařili, to je nový pivo Reason Up, který vzniklo ve spolupráci s panem Kučerou. Ale jak my jsme se vlastně poznali, propojil nás kolega, pan Danihlík, který k nám přišel na prohlídku a já jsem měl v hlavě nápad, že bych rád uvařil na září nějaký speciál a pan Danihlík nás propojil s panem Kočerou a díky tomu jsme pak spolu sedli, dali hlavy dohromady a vzniklo další pivo ve spolupráci s univerzitou. Lukáši, konkrétně o jaké pivo jde, nebo proč vlastně vzniklo? No, ono to má takovou historii, že to vlastně přišlo ve správný čas, ta nabídka té spolupráce, protože aktuálně v rámci pivovaru Eureka vznikaly předměty, jako cvičení z chemie piva a tam měli studenti za úkol vymyslet nějaký recept, konkrétně vymyslet recepturu, napočítat suroviny a tím, že se ozval vlastně pivovar Chomout a zároveň se blížilo 450 let univerzity, tak jedna skupinka studentů právě vymyslela recept, které trošku odkazuje k té historii, k tomu středověku, novověku a aby se zaměřili hlavně, že tam jsou pouze české a německé suroviny, což v té době tady muselo být. Pivo bylo více chmelené a tak když si představíme, že když někam cestovalo dlouho, tak chmel jako konzervant to pivo vlastně uchránil. A vesměs jako ječná piva měly lehce načervenalou barvu a to samé vlastně i tady toto pivo. Takže ono je to moderní pivo, které trošku reflektuje ten středověk, novověk, vlastně tu historii a ten odkaz těch 450 let univerzity. A také 70. výročí A 70. výročí, ano. To samozřejmě jde ruku v ruce. Už jen tím, že pivovar Eureka je umístěn na Přírodovědecké fakultě. Jak dlouho trvá ten proces, než se pivo uvaří? Tak ono to začíná už delší dobu předtím, než se vůbec to pivo začne vařit. Prvotní fáze plánování začaly někdy v dubnu, kdy se poprvé uvařilo experimentálně pivo přímo na univerzitě, tam ho vařili studenti. Potom nám to pivo přinesli sem ochutnat do pivovaru. My sami jsme ho rozeslali ještě do našich dalších pivovarů, abychom ochutnali a vůbec zjistili, jestli to pivo je hodný uvařit ho ve větší várce. Shodli jsme se na tom, že tomu tak je, že pivo bylo moc dobré. Tím pádem, když to sečtu od té prvotní fáze, od toho dubna do toho září, kdy to pivo začne být v prodeji, začne ho ochutnávat a bude dostupné i na čepu, tak je to přibližně tohle rozmezí. Lukáš, jak to pivo chutná? Samozřejmě tam více ta hořkost. A tím, že tam jsou jenom ty české a německé odrůdy chmele, tak nemůžeme čekat nějakou výraznou citrusovou vůni nebo podobně, co jsme zvykli u nějakých těch Indian Pale Ale stylů, ale už existují i německé odrůdy, které mají lehce nádech do ovocna, v tomto případě lehce mandarinkové tóny tam jsou, plus odrůdy žateckého polarného červeňáku mají v sobě také lehce tu citrusovost, takže je to lehce citrusové, ale tím, že tady tyto místní chmely, které tady můžeme potkat, jsou jako méně aromatické. Takže to je ta hlavní chuť s tím, že je tam chmel, ta slad, který je lehce načervenalý, takže dává lehce jakoby karamelový nádech a dá se říci, že lidem, kteří jsou typičtí takový, když to řeknu, pivaři, že jsou více to na ty ležáky, tak toto pivo by mohlo chutnat tím, že není až tak voňavé, což si to někdy stěžují. Takže za mě jako je to velmi povedený kousek. Ten křest bude probíhat na 2 místech, je to tak? Ano, jeden křest je, nebo můžeme to rozdělit, že absolventský den 9.9. je více pojat jako křest pivovaru, neboť univerzitní pivovar dostal od správních orgánů zelenou, takže už může fungovat. Takže ten první křest s tímto pivem je pojat jako křest pivovaru a druhá akce 19.9. meetup, tak tam už je to křest samotného piva.
Vy jste říkal, že vlastně to bude zářijový speciál, kde všude se bude prodávat ten Reason Up. To pivo se bude prodávat převážně v Olomouci, jednak v Lahvích. V Lahvích se najde určitě Viewpointu, hlavní univerzitní prodejně. Hnedka kousek od toho je Muž přes palubu, další pivotéka, nebo Pivní ráj. Pivo najdete určitě také v pivotéce na Dolně Novosadské. Když byste chtěli ochutnat čepovaný pivo, tak zajděte na Letňák nebo do Jazzu, a nebo do Olomoucké Citadely. A nebo do Chomoutova. Samozřejmě v pivovaru Chomout bude určitě taky na čepu.